Po tomto víkendu se policisté nejenom v Jihomoravském kraji v rámci dopravně bezpečnostní akce věnují dohledu nad bezpečností a plynulostí silničního provozu v rámci návratu řidičů z dovolených. Policisté se zaměřují na kontrolu dodržování stanovené rychlosti jízdy, používání bezpečnostních pásů, způsob jízdy a dalších pravidel silničního provozu. Policie nepůsobí pouze represivně, ale cílem je i působit preventivně a předcházet vzniku dopravních nehod a jejich následků. Děti by v těchto teplých dnech měli především dodržovat a myslet na pitný režim, plánování přestávek, odpočinky. Zatěžující pro řidiče můžou být jak samotné teploty vysoké, tak i vliv počasí v podobě bouřek a silných srážek. Pozorní by měli být řidiči především k závěru své cesty v posledních kilometrech, kdy se mnohdy i přes únavu snaží za každou cenu dojet do cíle své cesty.